Kočky jsou andělské a ďábelské a sexy a obsazení je bezvadný. Je to napůl taková jako nostalgie částečně, z toho i trošku vycházím z té původní verze. Napůl je to jako divný vlastně, pokoušet jako ty věci dělat jako jinak, nebo dělat je jinak s pohledem na to, že to je o 15 let později nebo o kolik. A občas je zajímavý zjistit, jak člověk vlastně na to má. Po těch letech dá se říct jako identický názor na ty věci a situace. Takže je to zajímavý, zvláštní, divný a všechno možný. Ale normálně to vyzkoušejte. Nic nechceme jiného, než že to celé vezme Barunku a zvedne jí to dámo směrem do předu. Dobře se mi zkouší kočky, je to zvláštní zkušenost, že potom, co jsme vždycky zkoušeli lidi, tak teď zkoušíme kočky, ale myslím si, že se to na nás jako nijak neprojevuje a normálně po zkoušce vyjdeme jako lidi, jdeme si dát nějaký granule na kočkolit a spát. Já jsem kočka Moura, což je kočka domácí, taková kočka, která má vlastně dvě tváře, což bude zajímavé. Jedna z jejich tváří je, že v podstatě, dalo by se říct, možná trochu i závislá na uklidu, respektive posedlá čistotou. A takže vždycky, až to odmaká, tak vlastně se strašně unaví a spí chvíli, takže to se mi teď hodí, když mám dost, tak spím, jen na zkouškách. Máme masakrální chorošky, takže ty pořád co drtit. My jsme Viktorie. Ty bílý krásný. Bílý. Nejhezčí. Nejhezčí. Nejbělejší. Takže je tam nějaký základ, který jako já cítím prostě stejně a současně přichází spousta nových impulzů, takže uvidíme, co z toho bude ve finále. Já jsem prosím disco kočka. My jsme spolu, takže vlastně já jsem taky disco kočka. A teď to víš už kočka. A tak já ti moc děkuji. Mně se zkouší strašně dobře, protože mám výborného partnera. Oh. Toto je prosím, dámy a pánové, Mango Jerry, Robert... Nejlepší kámoš na světě. Ty jsi hrozně milá, ne? Mně se samozřejmě taky jako zkouší super, samozřejmě i díky Barušce, ale samozřejmě díky skvělému panu choreografovi a vůbec celému tomu realizačnímu týmu. A možná to zní jako kliše, každopádně to tak není prostě, je to skvělý, je to nádherný čtvrt rok práce a stalo se z nás během toho zkoušení, bych řekl, hrozně dobrá parta lidí a doufám, že to na tom jevišti potom diváci uvidí. To je taký stredoveký mirákl, ktorý hovorí, že čo sa stane, ak žijeme dobrý život a čo sa stane s človekom, ak ten život nežije dobrý. V podstate je to trošku taká moralita, ktorá hovorí o tom, že každá mačka alebo každá kočka je teda za svoje zásluhy zase v živote odmenená tým, že sa znovu zrodí kočičím rájem. Tam si nájde od malého dieťaťa až po 90-ročného starčíka naozaj každý niečo. Je to ostravská verze koček.